všední nemocniční den? Já vážně nevím, o čem pořád mluvíš. Já jsem teď mluvila o tvý Jiřině. Přestaň! Náhle změní vražda. To jste udělali! Skoro nikdo z nás nemá pořádný alibi. V labirintu vztahů a letápou. Soukromý život doktora Hána by jistě složitý. I zkušení vyšetřovatelé. Jak dlouho jste věděla, že se doktor Hán stýká se sestrou Kotovou? Od začátku. Znamení raka. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.